Milá Fontáno, dovol, abych tě pozdravil a poprosil o trpělivost. Poprvé ve svém životě píšu vodě. A to ještě včas, kdy jsme oba, ty i já, patrně neschopni pohybu. Včas zimy, kdy krajina kolem mne a možná i kolem tebe je zasypána sněhem. I to je voda. Je na čas zastavená, spící, bojím se říci neživá. Poznal jsem tě v létě 1986. Dříve, než jsem tě viděl, slýchal jsem tvou hudbu. Z dálky. Nejprve vždycky z dálky. Procházel jsem městem a tvá hudba zněla. Seděl jsem na balkonku svého ústavu a tvoje hudba sem doléhala. Říkali mi, měl bys to vidět, musíš to vidět, ale já nespěchal. Dál jsem naslouchal jen zpovzdálí a tvoje hudba mi pomalu vnikala pod kůži a hlouběji. Napsal jsem, kde se spokojuji jen povšechným pocitem, že město se vznáší, budovy, že se přemysťují a já se jimi dávám šťastně zaskakovat a krásně mást. Nechci znát data, nechci znát jména. Toto město je sen, který nám nejen dovoluje, ale umožňuje bloudit. Jezdím sem 25, mnohé nevím. Nechci vědět. Toto město je hudba, které nemusím rozumět, ale které mne, jak krásně řekl Goethe, drží v hrsti. Ano, říkali mi, musíš se přijít podívat. A sdělovali mi údaje o tobě, Fontáno. Postupy vzniku, jména tvůrců, sílu proudu, množství vody, osudy kolem tvého zrodu. Říkali mi taky, jsou lidé, kteří při pohledu na tu podívanou jsou dojati. Objevili se v jejich očích a já si říkal, no. Viděl jsem ledacos, proč bych měl žasnout při pohledu na tryskající vodu. Znamená to snad, že jsem ti nevěřil? Ne, věřil. Tobě i těm dojatým před tebou. Ale pořád mi něco bránilo, abych se k tobě vydal. Je čas, říkal. Až před sebou své 3 týdny. A Fontána není pták, který by jednoho dne odletěl. A pak jsem k tobě zašel. Byla ještě chvíle do začátku. Lidé se kolem tebe schromažďovali. Chyběly 2 minuty. Minuta. Tady stával kdysi Goethe. Johann Wolfgang Goethe. Ten, který kdysi tvrdil, že všechno živé povstalo z tebe, vodo. A pak právě tady v Mariánských Lázních docházel k názoru, že je to naopak a že rodný otec všeho je oheň. Zkoumal zemi, obcházel tato místa a hledal tu vychladlé svědky bývalého žáru. Zkoumal živly. Stál jsem tu tedy a čekal, až nastane okamžik tvého vystoupení. Fontáno. Zazněla hudba a voda se roztančila. Ze země tryskala, podobna plameni. Tak, jako bych chtěla dokázat, že všechny živly jsou přítomny. Tryskala podobna ohni anebo tančící dívce. Pohyb se měnil poslušen hudby, anebo hudba se měnila, následujíc vodu? Nevím, nezáleží na tom. Jedno s druhým a tu vytvářelo celek, který brání člověku myslet na technické okolnosti. Stál jsem před tebou, Fontáno, a myslel na toho stařičkého básníka, který vybíhal na kolonádu, kdykoliv zaslechl pod svým oknem hlas té mladičké dívky. Myslel jsem při pohledu na tebe na Ulriku. Je cosi milost, génius jeho koutů, síla, která dává zapomenout Goetheovi na jeho věk, síla, která dává prstům Chopinovým vytvářet přes zraky posluchačů podobu Marie Šimanovské a tkát něžná krajkový hudby. Síla, která dává tryskat vodám zdejších pramenů. Živým vodám
a která tu zvedá i tvoji vodu v opojných a opojených křivkách. Myslel jsem na všechna slova, která jsem o tobě, Fontáno, vyslechl předem. Myslel jsem na ně a v té chvíli je zapomínal, protože jsi tu byla ty, mocnější všeho, co jsi. A kolem tebe lidé. Přicházejí sem a děje se něco překvapujícího. Kolonáda je znovu místem pobývání a setkávání. Byla jsi to ty, kdo je sem přivábil? Jsi to ty, kdo je zde držíš v čarokruhu svého tance? Vracím se sem. Je to tvé dílo, Fontáno. To ty si tady vytvořila ten lidský kruh uzavřený kolem tvých tryskajících paprsků vody. To ty sem nejen zveš, ale vábíš i ty, kdo by si jinak nevěděli rady s časem a shledávali by ho příliš dlouhým. Za to především díky, Fontáno. Píšu ti za sebe, ale váhám před každým slovem, protože poprvé, jak už jsem řekl, píšu dopis v vodě. Potkávám tě v různých skupenstvích. Teď právě padáš za mými okny jako záplava vloček. Visíš přede mnou jako střechýl přes metr dlouhý. Vidím tě někdy, jak stoupáš, jako pára z nádoby, ve které si vařím čaj. Jsi proměnlivá a šálivá, ale tady jsi nástrojem, který zní jako hudba, který se mění každou vteřinu, jako slova v básni. Tady, ač bezbarvá, jsi barvami obrazu, který tu přede mnou vzniká, žije a roste. Píšu za sebe, o sobě, tobě. Jak ti to říct, chtěl bych ti vylíčit naše první setkání, svůj první dojem. Ozvala se hudba a ty si začala naplno. Byla tu země, byl tu vzduch, byl tu vítr a ten se občas do tebe opřel. Ne ve zlém, spíš jako by s tebou chtěl tančit. A tančil. Tak, že některé z tvých kapek zalétly až ke mně. Na tváře, do očí. Voda. I to patří k našemu setkání, že co si z tebe se ocitne na mém obličeji. A pak jsem ty tvoje kapky ochutnal, jak se dostali až k mým rtům. A hle, ony byly slané. Jak? Řekni mi, Fontáno, jak se do tebe dostala voda moře? No, pro ten tvůj tanec, pro to setkávání živlů, pro naléhavou připomínku Goethovy Ulriky a pro tu trochu mořské vody na mých tvářích. Zdravím tě, moje přítelkyně Fontáno.